Já jsem to začal dělat tak, že to prostě jako by dávám na 40 minut, tím, že jednu pak na dráhu. A jak jí jednou vyjednám, tak pak bude jako jeden pojedat pomalu. Že pojedeme pomalu, aby se to vyplatilo, tak mohli odeslat, že ztratím pomalu 10 minut. No, a pak, že se tu dráhu dáme, že pak bychom měli jen na nás, já ho vidím do důvodu. Na pisku, já ho budu taky. Já pijel. Já ho budu takhle.